Skladbička Dej si, vetri zahrajú do hromady a potom uděláme rozbor. Tohle to je skladnička o smutném pejskovi, který se ztratil. Ztratil svého panička. Jo? A tohle to levá ruka nám tvoří slzičky. Jo, jak je smutný, brečí, pláče, stýská se mu. A ta pravá ruka, ona jak je furt stejná, tak to je to, že ten pejsek stojí na místě v naději, že ten paniček se pro něj vrátí a najde ho. Proto on je furt na jednom místě. Jenom tam trošku krouže kolem, ale jinak je furt na místě. A tohle to jsou slzičky, jo? Co je pro nás důležité? Ty slzičky, tu levou ruku, budeme hrát mezzo forte, to znamená středně na hlas. Jo? A pravou ruku budeme hrát potichu. Jo, a minimální pohyb, jenom prstama a trochu zápěstím pro oporu, jo, jinak potřebujeme hlavně tu levou ruku. Tak, levou ruku budeme hrát jenom třetím prstem, jo, a tato skladba je jenom v první kousek druhý oktávy a kousek malé oktávy. Řeknu teď levou ruku, které jsou tady tóny. Hrajeme, důležitý je, že hrajeme s oporou, jo, ostatní prsty kouky koníčkem dolů a hrajeme s oporou, se celou rukou se opíráme o tom, jo, takže hrajeme váhou ruky. To znamená, že zahrajeme tom, stoupneme na koníček prstu, uvolníme, přesuneme zápomuce zápěstí, vždycky tom, opora, stoupáme na koníček prstu, hrajeme, stoupáme na koníček prstu a takhle uvolňujeme to zápěstí. Jo, když uvolňujeme zápěstí, tak celá ta ruka je uvolněna, celá dlaň a ty prstičky. Jo, takže jdeme teď řeknu ty noty. Nejdřív D1, potom D2, F2, D2 zpátky. Dole bude cis, černá notka, potom E2, G2, E2 zpátky. Tak, D1, D2, stejná nota. Dole A v malé oktavě a černá notka cis ve druhé oktavě. První oktáva D1. D2, přeskočíme oktávu a zpátky se vrátíme znovu na D1. Jo? Takže ještě jednou.